dorazili jsme na místo, na které jsme se těšili, tak jako ženy z rána běželi ke hrobu a našli ho prázdný, tak to též zažíváme dneska i my. Ježíš vstal z mrtvých a v Ježíšově z mrtvých stání jsme svědky toho, jak Bůh plní přísliby, které dal, o kterých čteme v Bibli od samého začátku až do konce. Bůh naplnil to, co slíbil, to, co chtěl svým lidem dát. Od dnešního dne jsme novými dětmi, jsme novým stvořením, protože Ježíš vstal z mrtvých. Je to velká radost a pro mě osobně, když ráno přijdu na bohoslužbu v neděli, tak nevím, čím to je, ale i když Ježíšovo vzkříšení v naší církvi slavíme už v sobotu v noci, tak to ráno je prostě jiné. Je tam jiná atmosféra, je tam více světla, více květin, jako kdyby ta radost už prosákla celé to místo. A my katolíci jsme tak trošku nenasytní v tom prožívání Velikonoc, protože tu velikonoční neděli jakoby prožíváme následujících 8 dnů. Říkáme tomu takzvaný velikonoční oktáv. A potom vlastně celých 50 dnů máme velikonoční dobu až do Letnic. A já to mám moc ráda, protože celých 50 dnů zůstáváme v radostné atmosféře. A my lidé potřebujeme, naše srdce to potřebuje, aby jsme se do té radosti opravdu ponořili. Nějak nejsme schopni úplně, jo, když jenom chviličku budeme v něčem radostném, tak jo, našemu srdci bude chvíli dobře, ale pak se obklopíme něčím negativním a naše srdce zase umírá. My potřebujeme zůstávat v Boží radosti, potřebujeme zůstávat v Božích věcech, v dobrých věcech. A tohle pro mě představuje velikonoční doba, že můžu zakořenit do té hloubky, kterou mi přináší Hospodinova radost z toho, co Bůh opravdu pro nás, pro naši spásu vykonal. A tak chci povzbudit každého z nás, abychom se obklopovali dobrými věcmi, tím, co dává život našemu srdci. A otevřme se té radosti, otevřme se novému životu, který Bůh přináší pro každého z nás. Věřím, že do každého z nás Bůh něco zasévá každý den a každý den může dát Bůh vzrůst něčemu novému a obzvlášť teď o Velikonocích, kdy to nové, co Ježíš přinesl, nemá v dějinách, nemá obdoby. A jestliže Ježíš dokázal porazit smrt, jak si můžu myslet, že by se nevypořádal s mými starostmi, s mými těžkostmi, s mými balvany, které si nesu. Přijměme tu radost, otevřme se Bohu, pozvěme ho hlouběji do svého života a zůstávejme v jeho radosti, protože Kristus opravdu vstal z mrtvých. Aleluja. Radostné Velikonoce. Přiznám se, že během velikonoční neděle z mrtvých vstání je pro mě naprosto zásadní liturgie, která se odehrává v katolickém kostele během bohoslužby. A při té liturgii se zpívá žalm, který zní, jeho slova jsou: viděl jsem pramen vody, který vyvěral z chrámu na pravé straně, aleluja. A všichni, k nímž voda dosáhla, byli uzdraveni a volají, aleluja, aleluja. A mě v tu chvíli se vždy, každý rok, opravdu pravidelně rozlévá po celém těle obrovská radost. Rozlévá se ve mně jakoby nový život, jakoby ta hudba a ty slova a vlastně to poselství se mi vlévalo do žil a přinášelo nový život, novou radost, kterou Ježíš pro mě vybojoval tím, že z mrtvých vstal.